Ahoj, vítám vás v oblasti Rašovských vodopádů. Bude to takový malý tip na výlet, tak doufám, že se vám bude líbit. Dneska bych měl projít nějaké 4 až 6 kilometrů, tak uvidím. Nicméně je to moc hezká lokalita, určitě tady bude spousta lidí, tak se pokusím vám to natočit bez nich. A doufám, že se vám to bude líbit. Tak já jdu na to. Co se týká počasí, tak je nějakých 28 stupňů, nicméně tady pod stromama je to úplně parádní, jen trošku větší vlhkost. Dnes vás tedy vezmu na cestu do srdce přírody, konkrétně do oblasti Rešovských vodopádů. Tento skost České republiky se nachází v malebném údolí řeky Huntavy a je jedním z nejkrásnějších přírodních ukazů, které naše země nabízí. Takže kde najdete tenhle přírodní ráj? Rešovské vodopády najdete v Nízkém Jeseníku v okrese Bruntál, poblíž obce Rešov. Z Prahy sem dojedete za přibližně 3,5 hodinky, z Olomouce je to asi hodina. Auto můžete zaparkovat v obci Rešov, kde jsem zahlídl dvě neplacená parkoviště a odtud se vydáte pěšky po označené turistické stezce. Cesta k vodopádům není náročná a zvládne ji téměř každý, včetně rodin s dětmi. Stezka vás provede nádherným lesem, kde můžete obdivovat bohatou faunu a flóru. Cesta je lemována vysokými stromy, mezi nimiž se klikatí potok Huntava. Už samotná procházka k vodopádům je zážitkem, který stojí za to. A teď to hlavní, Rešovské vodopády. Tvoří je několik kaskád, které dohromady dosahují výšky až 10 metrů. Voda se tříští o skály a vytváří malebné tůňky a víry. Vodopády jsou nejmohutnější na jaře, když taje sníh, ale krásné jsou po celý rok. V zimě se mění v ledové království, kdy zamrzlé kaskády vytvářejí fascinující ledové útvary. Rešovské vodopády nejsou jen o pohledu na padající vodu. Okolí nabízí spoustu možností k relaxaci a zábavě. Můžete si tu udělat piknik, fotit úžasné fotky, nebo jen tak posedět a nasávat atmosféru přírody. Pro ty, kdo hledají trochu víc adrenalinu, je tu možnost prozkoumat okolí, skalní útvary a vyzkoušet si lehké lezení. Co se týká historie, tak Rešovské vodopády mají i zajímavou historii. Byly objeveny v 19. století a od té doby přitahují turisty z širokého okolí. Oblast je chráněnou přírodní památkou, takže je důležité chovat se zde ohleduplně a dodržovat pravidla ochrany přírody. Tím pomůžete zachovat tuto krásu i pro budoucí generace. Pokud hledáte místo, kde můžete na chvíli uniknout každodennímu shonu a vychutnat si krásy přírody, Rešovské vodopády jsou ideálním cílem. Ať už jste zkušený turista nebo rodina s dětmi, tahle přírodní perla vás určitě natchne. Mimochodem, co se týká množství návštěvníků, tak úplně nedoporučuji tady tuto oblast navštěvovat v letních prázdninových měsících, nýbrž na jaro či na podzim, kdy se vyhnete takovým menším zástupům lidí. Nicméně i zimní procházka, jak jsem říkal, bude 100% parádní, s nádhernými zamrzlými vodopády a téměř bez lidí.
tak a proti proudu Huntavy jsem vyšel zpět nahoru k Rešovu a musím říct, že to teda vypadalo hodně dobře, ty vodopády. Bylo tam teda, jak jsem čekal, docela hodně lidí, nicméně to stálo za to. A doporučuji tady tuto trasu i pro rodiny s dětmi, protože si myslím, že to není náročné a přitom je to moc hezké. Tak jo, doufám, že se vám tady toto video líbilo. Mějte se všichni moc hezky, užívejte přírody a čau příště u jiného videa.